dnešní zápas. Česko-Španělsko. Takže David Mikulka už si postavil míč a právě v tuto chvíli ho uvádí do hry. Na druhé straně samozřejmě returnující tým. A to byl s 12. Kristián Pávníkem, protože to první utkání proti Španělsku odehrál Rodrigo Losertales, ale ten se zranil. No, takže druhý down a 9 yardů. Si chvíli nechal míč, ale pak přesně nachází s 11. receivera Santi Siestabana. Aby mu teoreticky otevřeli ty hluboké zóny. Tentokrát ale přihrávka na druhou stranu. Zatím to quarterback Juan Baro krásně. Teď tedy shotgun formace empty backfield s motionem z levé strany doprava. Další úspěšný screen a opět tou záležitostí a bude potřeba si na to dávat pozor. Baro jde okolo a tentokrát je vystr... Tak 23-yardový pokus. Je úspěšný. A vešel se do branky. Tak Španělé dokázali nakonec rychle vyvedl z omylu a Bara musíme rozhodně pochválit, protože dělal dobrá rozhodnutí. Výkop zhruba na 10 yardů. To vypadá na dobrý return, odmítnutí několika skládek. A už je tam jenom kicker. A i kickera dokázal Matěj Toman porazit a je z toho touchdown. Tady není žádný flek na hřišti. Fantastický vstup české reprezentace do toho. Z našeho pohledu doprava. Snažili se tam situaci zahustit, ale to se jim nepovedlo. No a teď ještě potřebuje dobrou sérii vyhnat Španěly rychle ze hřiště a využít výhodu. Ale to se teď bohužel nedaří, protože Baro znovu má rázem trochu problém. Teď nečekaný snap na španělského quarterbacka, ale ten zkompletoval. No a to je first down, opět to byl Gaitán. Z toho první down na 5. Tentokrát zone read, ale skvělá práce defenzívy. Tohle je se 7. David Mikulka, aby Španělé proměnili. Juan Baro. Baro si postoupil, tam je úplně volný receiver, vypálená coverage. To je touchdown. Teď si myslím, že trenéři budou se snažit reklamovat, že Baro. Teď ale nepovedený snap na extra point. Ale tohle by si měli Češi pohlídat. Je to tak, tohle byl ten tak veřící obrovské potíže, řekl bych 90% zápasu, než jim přeci jenom trochu došel dech. No, představení herní tým, vidíme ofenzívu, která zůstává na hřišti. A to je zajímavá herní varianta, ale myslím si, že to nevyjde. Bohužel, my sedíme přesně své vedení, které je zatím o 2 body, špatný snap, ale zase dobrý bounce pro Španěly. A krásným způsobem Juan prostoru a využil toho. No 5 screen, samozřejmě tohle mají Španělé se cvičené skvěle. Tohle bylo na first down zisk nějakých 8 yard. Takže druhý down na zhruba 3 yardy. Další pokus o screen a další krásný pohyb špatlosti, kterou disponují španělští receiveři. A teď výborný sack, který připisuje s 54 hraní. Tak, zone read. Tak, to byla zhruba na 7yardové linii. Juan Baro znovu v empty backfield, znovu pod tlakem. A to je catch a touchdown. A prosazuje se Bermudez. Tak v druhém utkání za sebou se extra point je v pořádku. Tím zraněním. Teď ale krátký třetí down. A Mici nechává český quarterback a získal first down, pak ušel velmi v klidu do obranného sklu. Tam nedorozumění při tom handoffu nebo při fejku. Kolorit dnešního utkání. Moc jiných formací jsme od Španělska neviděli. A je to další screen, ale další úžasný pohyb a z tohohle bude dokonce touchdown. Z tohohle bude touchdown.
Opět musíme pochválit Španělsko. Screeny mají skvěle sehrané a prostě jim fungují. To je velmi nebezpečné. No, Juan Barros znovu pod obrovským tlakem a znovu se z toho dokázal vymanit. Další pasová přihrávka. Tak rychlá distribuce, zachyceno, ale to bude s prakticky nulovým Yardů. Tak Zone Reed, nakonec přihrávka na druhou stranu a tam je zase konvoj spoluhráčů. Česká defenzíva naznačuje tlak, ale nakonec se vrací do coverage. Ale ten tlak 4 hráčů úplně dostačoval, protože Marek... A Báro získal first down. Quarterback. A zase screen. Přihrávka kompletní, ale dobrá reakce české obrany. A dlouhá přihrávka do levé strany a tohle je catch. A kdo jiný než s 8 Gaitán. Juan Barros naznačuje přihrávku, nakonec ji tedy posílá a to je nádherný catch, který připisuje Gaitán. To byla milimetrová přihrávka. Když se hraje, by stačila noha jedna. No, extra point je v pořádku. No. Skore víceméně nutí i trenéry akce, tak aby se otopilo. A to je parádní přihrávka, která je zachycená. A to byl Denis Kadrle. Denis na levé straně. Ale míří se doprava. A to je touchdown! To je Ne. Tak tam to vypadalo chvíli na 4. Aha. Tak tam nakonec něco tedy proběhlo. Vzdálenost. Je to tak, head coach Tigler musí teď riskovat. A to nebude stačit. Bohužel, tak to je obrovská škoda. Sice to byla dobře zvolená akce, tenhle ten screen. Drive, který utkání zlomí, ale na to je ještě dost času. A teď triková akce, která A to zas bude big play. českou defenzívu na švestkách. Nakonec se tam... Teď tedy první down na 10, dlouhá přihrávka a nádherný one-handed catch, tak tohle tedy klobouk dolů teď před Pablo Sanchezem. Mužka amerického fotbalu, prostě tohle je krása tohohle sportu v plném podání. I potvrzuje, protože teď to momentum zase je tu tam. Jednoznačně, teď se zase... Další přihrávka vzduchem. Ještě motion, v kterém je tam Robin Krejbich. Tak, quarterback si nevybral odhod a je to first down. Tohle bude stačit na to, aby se posouvaly řetězy, které vyznačují vzdálenost prvního downu. Dopádně třetí down na 11 yardů. Ale Ondřej, víte, pod obrovským tlakem španělské defenzívy. A nakonec si tam Teď ale důležité zvládnout čtvrtý down. Český quarterback pod tlakem. A opět si ho tam našel Jordano. Teď jet sweep z pozice slot receivera a zase no a Baro teď napravil svoji chybu a tam ještě křižuje hřiště a získává další yardy. Tak reverse, který končí touchdownem Španělů. Poté úspěšný, takže další bod pro Španělsko.
téhle situaci se už pomalu připravuje i punt tým, ale dobrá přihrávka a je zachycená. To byl Matěj Urbán, který byl na jejím konci. Tak víc si nevybral. Ale bylo hodně nepřesné. Klasický running back. Spread offense. A zase single screen, first down. Ještě alespoň na nějaké snapy. Tak, tenhle ten fake, teď česká obrana. To zone read, ale ne úplně ideálně přečtený. Ale to je samozřejmě ještě velice brzo předbíhat a předjímat. A zase kompletní přihrávka, zase na screen, asi charakteristický. Na časomíře jich zbývá ještě 13. Tak to je chyba českého týmu. Tam se jeden z českých hráčů, který byl otočený zády do hry, míče dotknul. Z toho míče se stal a byl lepším týmem. Na druhou stranu viděli jsme několik skvělých a nebojím se říci i minimálně 3-4 nádherné fotbalové akce. A viděli jsme souboj dvou talentovaných týmů. Opravdu nádherný souboj.